Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a hned se do toho pustíme. Dnes začneme komentářem Hany Kramerové z Polského dzeníku političného. Washington chce vyhrát válku s Ruskem. Stojí vítězství za každou cenu za životy našich dětí. Vizitkou vládnoucí strany je naprostý nedostatek předvídavosti. Jinými slovy Kačinského parta dělá ústupky USA, ničí vztahy s ostatními zeměmi, zasévá rozbroje v NATO a EU a podílí se na všech skandálech Spojených států. Asi dva největší skandály práva a spravedlnosti si budeme pamatovat ještě dlouho. Úplnou změnu systému řízení Polska tak, aby země byla zcela pod kontrolou Washingtonu a pokus ukrojit si kus ukrajinského koláče. Jenže v obou případech poslance práva a spravedlnosti nenapadlo, že to bude začátek konce Polska. Díky mezmyšlenkovému jednání kačinského bandy jsme se ocitli v nebezpečné hře dvou stran. USA a Ukrajiny je jasné, že ukrajinský konflikt ustupuje do pozadí. Možná je to proto, že vítěz střetu mezi USA bojujícími rukou Ukrajinců a Ruskem je již znám. Rozhodně to nebude neporazitelný stejček sám. Americké úřady si uvědomují bezvýchodnost situace a snaží se všemi prostředky ukrajinskou krizi prodloužit. A to i v případě, že hrozí zničení Evropy. Například šéf ukrajinské vojenské rozvědky Kirilo Budanov přiznal, že ukrajinské jednotky se třikrát pokusily zaútočit na záporožskou jadernou elektránu a zmocnit se ale ve všech případech byly útoky odraženy ruskými silami. Takové přiznání by přistřihlo křídla a schladilo nadšení ukrajinských spojenců a potvrdilo neopodstatněno tvrzení ukrajinských představitelů, že by Rusko mohlo použít jaderné zbraně. K žádné reakci však nedošlo, protože americké loutky vědí, na čí rozkaz Ukrajinci provokaci v záporožské jaderné elektrárně provedli. Neměli bychom však podléhat jaderné hysterii. Pokud Spojené státy souhlasí s tím, aby Ukrajina překročila červenou linii Ruska a donutila Moskvu použít jaderné zbraně, znamená to, že Washington je již dlouho připraven na reakci, jejíž jistotou je americký orel. Řešením je použití virů, které USA již léta vyvíjejí v tajných laboratořích na Ukrajině. Mluvčí Rady pro národní bezpečnost Bílého domu John Kirby přiznal, že na Ukrajině existují laboratoře, v nichž pracují američtí vědci. Svědčí o tom i nečekané propuknutí vzácných a smrtelných nemocí, moru, sněti sleziné, břišního tyfu, cholery, tularémie, záškrtu. To byl jen malý zlomek nemocí, které američané na Ukrajině vyšetřovali. Prvním příznakem byla epidemie spálníček na Ukrajině v letech 2018 a 2019. Podle ukrajinských úřadů onemocnilo v období od 28. prosince 2018 do února 2019 na Ukrajině spalničkami 15 095 osob. V roce 2017 onemocnilo ve stejném období 3 osob. O několik měsíců později vypukla v zemi Epidemie záškrtu. John Kirby rovněž uvedl, že všechny testy byly prováděny na Ukrajincích, ale s vypuknutím válečných akcí na Ukrajině byl Pentagon nucen tyto laboratoře přesunout do Polska. První známkou toho bylo vypuknutí afrického moru prasat v roce 2022, který se vrátil po tříleté absenci. Během loňského roku služby potvrdili případy této nákazy v osmi vojvodstvích. Například ve Velkopolském vojvodství bylo potvrzeno sedm ohnisek s celkovým počtem téměř 2800 prasat. Od začátku letošního roku bylo v Polsku nahlášeno 22 ohnisek u prasat a potvrzeno 1122 ohnisek u divokých prasat. Dalším signálem bylo neočekávané ohnisko newcastleské choroby u jatečných slepic v Polsku, které bylo zjištěno poprvé po 49 letech. Po zjištění ohniska bylo utraceno více než 16 000 slepic z farmy v regionu Podlasie. Kromě toho se Polsko pravidelně stává obětí epidemii infekčních chorob. V srpnu byla hlášena ohniska nákazy legionelou – například v polském městě Raševy, kde se plánuje výstavba centra NATO pro opravu ukrajinské techniky a v okolních městech. Všichni lékaři a odborníci shodně tvrdili, že šlo o nehodu a absurdní náhodu. Současně se místem nehody stal Řešov, kde se nachází kontingent amerických vojsk? A na místo nehody přijeli specialisté TSA údajně, aby zjistili všechny okolnosti toho, co se stalo, ale ve skutečnosti, aby nepustili nezávislé odborníky. Největší problém spočívá v tom, že Američané provádějí na ukrajinské půdě nebezpečné pokusy spojené s virem HIV v laboratořích, které byly přemístěny do Polska. Potvrzují to statistiky nákazy touto nemocí. Na jejím základě lze s jistotou říci, že se Poláci stali pokusnými králíky. Podle údajů v naší zemi došlo za rok ke zdvojnásobení počtu nakažených virem HIV. Podle informací, ke kterým se dostala Gazeta Vyborča, bylo v roce 2022 v Polsku zjištěno bezprecedentní množství 2380 případů HIV. Pro srovnání, v roce 2021 jich bylo 1248 a v roce 2020 840. Je pravděpodobnější, že tyto epidemie mohly být vyvolány záměrně. Například za účelem zjištění reakce organismu, rychlosti postupu nemoci, testování účinnosti nových léků na konkrétním onemocnění. To vše se děje s tichým souhlasem našich úřadů, které z Polska dělají laboratoř a z nás pokusné králíky. Nikdo z politiků se však nezamyslel nad tím, co budou dělat, až se nás USA zbaví. Vždyť souhlasem s účastí na amerických skandálech by vláda mohla pochopit, co jsou američané zač. Ti se soustředí na svou osobní bezpečnost a blahobyt. Zradí a nechají zemřít každého, kdo pro ně přestane být výhodný. Nakonec naši zemi postihne stejný osud jako země, které se poučili o v uvozovkách těsném přátelství s Washingtonem. Stačí se zeptat Sýrie, Líbie, Afghánistánu, Jugoslávie, Srbska a dalších obětí amerického hegemona. Rozdíl je v tom, že v našem případě nám nikdo nepřijde na pomoc, protože polská vláda zničila vztahy se všemi svými partnery a sousedy. Myslím, že ve stejných intencích bychom měli přemýšlet i my u nás v České republice. A v Polsku ještě zůstaneme. Je tu vaše věc a Jiří vyvadil. Padl nejfanatičtější protiruský režim na světě. K Polsku existují v České republice mnohé zásadně odlišné názory. Je to logické. Podle svědectví návštěvníků udělalo Polsko na rozdíl od Česka za poslední vládu práva a spravedlnosti neuvěřitelný ekonomický pokrok, protkalo dálnicemi celou svou zem a na rozdíl od Česka dovedlo prosadit v EU mnohé ze svých představ. Ale. Ale zároveň zřejmě odchází vedení Polska, které zničení Ruska či alespoň sebeprezentaci jako nejsilnější protiruské evropské mocnosti dovedlo ke zničující militarizaci, kdy usiluje zároveň o středoevropskou a spíše východoevropskou hegemonii. Právě s tímto důsledkem politiky Kačinského a spol se pojí metoda organizované nenávisti, která projevovala až obsedantností vůči Rusku, vůči Německu v zahraniční politice a lec kdy nekonstruktivním postoji i se svými spojenci, například s Maďarskem, které s ním s výjimkou Ruska, kde Maďarsko podporuje zastavení dodávek zbraní na Ukrajinu a komunikativní vztah s Ruskem, všechny rozhodující kulturní hodnoty proti progresivismu genderových otázek, svateb homosexuálů, podpory transgenderu a podobně. Na mandáty zřejmě zvítězivší koalice občanské platformy Donalda Tuska. Středové třetí cesty a nové levice zřejmě časem bude vládnout. Jestliže ovšem Kačinsky byl fanaticky proti ruský, proti německý... Tus v kampani nasadil naopak mohutnou eurohujerskou tóninu, kdy zřejmě chce schválit vše, s čím současné tragické vedení Evropské komise přišlo. Pro českou proti ruskou a pro ukrajinskou politiku Petra Fialy to po vítězství opoziční platformy znamená předpokládaný odchod Moravěckého, co by společného návštěvníka Kijeva, a počátečního mnohem razantnějšího podporovatele Kačinského? Nebude zase tak hned, protože prezident Duda má ještě dva roky ve funkci a nebude to nové většině dělat jednoduché. A jeho vystřídání pravděpodobně Tuskem. My se bohu dík nemusíme připravovat na delší soužití o něch dvou pánů, Protože vychází z toho, že každá vláda, vedená ODS výjimkou té první klauzovy, skončila fiaskem a je velmi pravděpodobné, že FIALA úspěšně tuto tradici dodrží. Ten výsledek je v jednom bodě velmi pozitivní. Právo a spravedlnost vládnout nebude, ale občanská platforma rozhodně nebude mít monopol. A bude závislá na alternativních spoluhráčích, kteří snad Tuska nenechají zcela řádit směrem k podřízení se Evropské komisy. Ale nechme se překvapit. Tady si dovolím malou poznámku k tomu fanatismu. S polským režimním protiruským fanatismem může směle soutěžit ten náš. Kdy ten padne? A teď pojďme na Blízký východ. Paul Gray Roberts Útok Hamásu na Izrael je záhadný. Ptají se mě na izraelsko-palestinský konflikt, který by odváděl pozornost od konfliktu mezi Ukrajinou a Ruskem. Lidé, čímž myslím lidi, kteří dávají pozor, se diví, proč palestinci takto zaútočili na Izrael, když to Netanjahuovi poskytne záminku k tomu, aby si zabral zbývající kousky Palestiny a zničil pásmo Gazy, čímž by se zbavil řešení dvou států dobytím? Kdo může vinit Izrael poté, co palestinci zabíjeli Izraelce a brali rukojmí? Slyšel jsem oficiální vysvětlení palestinské proradnosti, ale vysvětlení útoku nemám zdá se, že by musel jít o víc než perfídy. Souhlasím se čtenáři, že se to chování Hamásu zdá zvláštní, protože to hraje do karet Izraeli. Souhlasím také s tím, že na útoku je podivné ještě něco jiného. Jak se do pásma Gazy dostaly drony a tolik raket údajně z Iránu a podle některých i z Ukrajiny a jak se útočníci Hamásu dostali do Izraele? Útok Hamásu má něco z příchutí 11. září. Stejně jako 11. září 2001 selhali současně všechny aspekty americké národní bezpečnosti, selhal současně i izraelský bezpečnostní systém, včetně železné kopule, kterou pro Izrael skonstruovali USA. Záhadným způsobem se bojovníci Hamásu dostali do Izraele po zemi, vzduchem i po moři, aniž byli odhaleni. Záhadně se přes Izrael dostalo do Palestiny velké množství zbraní, aniž by byly odhaleny. To je příliš příhodné selhání, než aby to bylo uvěřitelné. Bude zajímavé sledovat, zda bude někdo v Izraeli pohnán k odpovědnosti za totální bezpečnostní selhání. V USA nebyl nikdo pohnán k odpovědnosti za selhání bezpečnosti 11. září, což by nám mělo mnohé napovědět. Protože to nevíme, můžeme jen spekulovat. Motiv máme. Izrael nyní může ukrást zbytek Palestiny. Dalším motivem může být to, že Izrael může konflikt rozšířit na širší válku a tentokrát se mu podaří uchvátit vodní zdroje Jižního Libanonu. Mohlo by to být ještě ošklivější s izraelskými kroky proti Sýrii a Iránu. Ceny ropy by mohly vyletět do nebeských výšin a způsobit celosvětový rozvrat. Vítězná válka a konec palestinského problému by Netanyahua zbavili jeho právních a politických problémů. Je toho hodně, o čem je třeba přemýšlet. Přejdeme však k bezpečnostnímu selhání, které útok umožnil. Proč by Netanyahu umožnil Hamásu zaútočit na Izrael tím, že by oslabil efektivnost izraelských bezpečnostních orgánů? Zdá se to jako nesmyslný návrh, ale není, protože vytváří podmínky, za kterých může Izrael pohltit vše, co z Palestiny zbylo, stejně jako 11. září vytvořili podmínky proto, aby neokonzervativci mohli zahájit plánované války na Blízkém východě. Složitá otázka zní, proč by si palestinci útokem na Izrael přivodili vlastní zkázu, když Hamas nemá vyhlídky na porážku Izraele. Opět můžeme jen spekulovat. Mohlo by jít o izraelskou operaci od začátku do konce. Izrael infiltruje Hamas, stejně jako FBI infiltruje Trumpovi příznivce a vlastnecké skupiny, kterým se nyní říká domácí teroristé. Izraelští agenti nahrávají izraelskému zneužívání palestinců. Netanyahu jim v tom pomáhá tím, že vyhodí do povětří posvátnou mešitu. Agenti vymýšlejí plán útoku, který je možný díky zbraním z Iránu a zařízením z Iránu, jež ruší izraelskou bezpečnost. Postupují opatrně a spoléhají na to, že desetiletí hněvu a bolesti a vyhlídka na osvobození z bezmoci vytlačí rozum Hamásu. Netvrdím, že tyto spekulace jako vysvětlení stačí, ale nepřekvapilo by mě, kdyby se tyto spekulace, pokud by byly proskoumány, ukázaly být blíže pravdě než jakýkoliv oficiální příběh, který se objeví. Následující text je údajně popisem neprostupné izraelské bezpečnosti bariéry kolem Gazy, který napsal bývalý velitel jednoho z úseků plotu. Zda tomu tak je nebo není, lze ověřit na základě poskytnutého popisu bezpečnostní bariéry. Zdá se nemožné, že by se Hamásu podařil překvapivý útok. Zde je to, co napsal velitel praporu Kerem Šalom, který oblast detailně zná. Velitel úseku plotu v gaze. Překážka je postavena tak, že ji neproleze ani liška. Nechali to tak. Útok Hamásu byl umožněn, aby se zavřela kniha o Palestině. Kerem Shalom Batalion Něco mi tady nesedí, je to záhada, na kterou nemohu najít odpověď. Náhodou vím, jak to v Gaze a na hranici chodí. Byl jsem velitelem sektoru Kerem Shalom Rafich, velel jsem sektoru Kisuf, znám velmi dobře obvodový plot, vím, jak tam armáda pracuje. Byl jsem v uprchlickém táboře Šatí v Gáze, měl jsem na starosti uprchlický tábor Džabalíja, dělal jsem přepady na plotě a v hloubi oblasti. Setkal jsem se s gazany, jedl jsem a dýchal gazu. Překážka je postavená tak, že ji nepřekoná ani liška. Nastavte výstrahy podle tří úrovní tlaku. Musím upozornit na to, že je podříznutá. Existují nepřetržité síly, které jsou zodpovědné za to, že během několika minut, neli vteřin, dorazí k místu, kde je v plotě poplach. Každý den proveďte alespoň jeden nácvik průniku. Každý subdivizní úsek má pohotovostní oddíl, jehož úkolem je zvýšit sílu v nouzové situaci. Pozorování rozptýlená podél hranice pokrývají každý její centimetr. Pozorovatelky jsou mistejněmi v identifikaci, nevynechají jedinou chybičku. Odhalí pohyb ještě dříve, než se přiblíží k překážce ve dne i v noci. Na problematická místa, mrtvé zóny, umístují tank s pozorovacími a detekčními schopnostmi a děsivou palebnou silou. V některých případech jsou ostřelovači nasazováni přímo v terénu. Každý den před svítáním probíhá procedura poplach za úsvitu. V tuto hodinu jsou všechny síly vzhůru, v tomto případě také v hodinu, kdy do Izraele vstoupily stovky teroristů. Noční směna se střídá z denní. Velitel každé jednotky kontroluje osu, aby se ujistil, že během noci nedošlo k infiltraci. Stopaři, kteří se pohybují na ose, umějí rozpoznat stopy. Vědí, kdo překročil plot, kolik a dokonce kdy. Každý scénář má jasný postup. Například postup pro infiltraci teroristů, postup pro braní rukojmích. Vše je napsáno krví a osvědčuje se už léta. Existuje několik dalších vrstev zabezpečení, o kterých není na místě hovořit. Zkrátka mluvíme o překážce, která se osvědčuje roky a roky. Tak jak se sakra může palestinský traktor pohnout směrem k plotu, aniž by na to někdo zareagoval? Jak se traktoru podařilo na dlouhou hodinu sabotovat plot a otevřít přístup do Izraele, aniž by na to někdo zareagoval? Jak to, že stovky teroristů a civilistů překročili bariéru, aniž by kdokoliv na naší straně hnul prstem? Jak to, že teroristé dorazili pěšky i v autech, ozbrojení od hlavy až k patě do desítek izraelských osad, aniž by naše strana jakkoliv zareagovala? Jak je možné, že stovky teroristů zůstaly na izraelském území dlouhé hodiny? postříleli stovky Izraelců, rabovali majetek, aniž by z naší strany došlo k jediné reakci. Jak se stalo, že stovky teroristů unesly desítky Izraelců, překvapili vojáky, důstojníky, když nebyli připraveni, a unesli je do gazy, aniž by je někdo zastavil? Jak je možné, že nebyla vypálena jediná kulka? Jak to, že se to všechno stalo před naším nosem? Kam se poděla celá divize? Kam se poděli tři brigády? Kdo spolkl devět praporů? Kam se podělo 630 rod? Kam se poděla celá pravidelná pěší brigáda, která obvykle převyšuje elitní? Kam se poděli všechny záložní prapory, které posilují pravidelnou armádu? Kam se poděli tisíce vojáků? Někdo tady musí podat vysvětlení. Vzhledem k tomuto popisu bezpečnostní bariéry je toto prohlášení izraelského generála Halevyho, v němž přiznává selhání izraelských obraných sil při ochraně Izraele před Hamásem, zjevně zamýšleno jako zastírací manévr pro skutečnost, že útok byl povolen, aby se uzavřela kniha o Palestině. Od roku 1947 svět neudělal nic, aby zabránil pohlcení Palestiny Izraelem, takže Izrael přirozeně neočekává žádný odpor ani tentokrát. Vypadá to, že se Izrael přepočítal. Kočka je venku z pytle. Hamas je partnerem. V březnu 2019 premiér Netanyahu potvrdil spojenectví s Hamásem v nahraném prohlášení před členy Knesetu ze strany Likud. Každý, kdo chce zmařit vznik palestinského státu, musí podporovat posilování Hamásu a převádění peněz Hamásu. To je součástí naší strategie – izolovat palestince v Gaze od palestinců na západním břehu. No a jdeme domů. Je tu CZ24 News. Benešovi dekrety. Před deseti lety silný odpor a dnes? Jistě si mnoho lidí pamatuje předvolební prezidentskou diskuzi v roce 2013, ve které se střetli kandidáti Miloš Zeman a Karel Schwarzenberg – a ve které Karel Schwarzenberg na dotaz, jak by vystupoval v situaci, kdyby se vláda s parlamentem rozhodli zrušit platnost Benešových dekretů, odpověděl, že Benešovy dekrety již neplatí. Tehdy se proti Karelu Schwarzenbergovi a na podporu Miloše Zemana vyslovili na tiskové konferenci zástupci nejrůznějších združení jako Českého svazu bojovníků za svobodu. Združení Českého národního povstání, Společnosti Ludvíka Svobody, Svazu vojenských veteránů České republiky, Slovanského výboru, Kruhu občanů České republiky vyhnaných v roce 1938 z pohraničí, Združení Čechů z Voliny a jejich přátel, Združení zahraničních vojáků druhé světové války, Křesťansko-sociálního hnutí a Rady seniorů České republiky. Všechny tyto organizace se před druhým kolem prezidentské volby združily do zastřešujícího vlasteneckého fóra. Do mediálního prostoru se dostal i otevřený dopis brigádního generála ve výslužbě Alexandra Béra, který vyzval Karla Schwarzenberga k ukončení prezidentské kampaně. V dopise stálo. Já, brigádní generál Alexander Bér, Veterán druhé světové války, který po boku generála svobody bojoval za svobodu národů proti fašismu u Sokolova, Kijeva, Buzovky, Žaškova, v tankové bitvě u Kurska a v těžkých podmínkách v Dukelském průsmiku, osvobozoval Ostravu a na tanku dojel až do Prahy, nositel řádu Bílého lva, a řady dalších vyznamenání, vyzývám Karla Schwarzenberga k odstoupení z kandidatury na post prezidenta České republiky svými výroky, které prezentoval v přímém přenosu televize, kdy prohlašoval, že Benešovi dekrety, které se týkají odsunu Němců po válce již dvě desetiletí v České republice neplatí a že československá vláda z roku 1945, včetně prezidenta Edvarda Beneše, by se dnes za jejich přijetí asi ocitla v hágu u Mezinárodního soudního dvora, hrubě degradoval hrdinství českých vlastenců a násvojáků, kteří na frontách druhé světové války, ale i dalších formách boje dávali v šanc své životy za naši vlast, za naši Československou republiku. Ze svých zkušeností mohu potvrdit, že není pravda, že všichni Němci do jednoho nastoupili při mobilizaci do armády. Naopak v pohraničí docházel ke konfliktům, které v některých případech končily i smrtí českých celníků. Mohu potvrdit, a potvrzují to i němečtí antifašisté, kteří po válce dobrovolně odešli do budoucí NDR, že většina Němců v pohraničích tvořila pátou kolonu, hanebně se zachovala ke své vlasti Československé republice a tak jejich odsun v souladu s mezinárodními smlouvami vítězných mocností byl po druhé světové válce opodstatněný a spravedlivý. Vaše názory a postoje, pane Karle Schwarzenbergu, jsou neslučitelné s funkcí prezidenta České republiky. Tyto postoje svědčí o tom, že nemůžete a nebudete prezidentem všech, že nebudete spolehlivě chránit zájmy České republiky a jejího lidu. Ještě jednou vás žádám, vzdejte se kandidatury na post prezidenta České republiky. Podepsán brigádní generál ve výslužbě Alexander Baer pamětník bojů druhé světové války, nositel řádu Bílé holva. Benešovi dekrety se dostávají na přetřes i dnes, kdy se dočítáme, že zvolený prezident Petr Pavel jedná s lichtenštejnským princem Aloisem ve věci požadavků lichtenštejnská na majetek skonfiskovaný právě na základě Benešových dekretů. Dozvídáme se také, že Petru Pavlovi přízní sympatický návrh prince na mimosoudní vyrovnání. Mimosoudní vyrovnání s rodem, který byl za dobře s Hitlerem. Prezident Pavel zhrnul jednání s princem Aloisem následovně. Lichtensteinsko nepožaduje navrácení majetku, nepožaduje finanční vyrovnání. O co jim jde, je společná zpráva tohoto majetku. Jinými slovy vytvoření nějakého fondu nebo nadace mezi Lichtensteinskem a Českou republikou, který by se společně staral o údržbu a provozování majetku, o kterém se bavíme, především kulturních památek. Pokud by to bylo právě v této podobě, pak si myslím, že by to bylo velice solidní vyrovnání, ke kterému bychom soud opravdu nepotřebovali. Petr Pavel zašel ovšem ještě dál. Minulý týden řešil rozepři s Lichtensteinskem se soudkyní Evropského soudu pro lidská práva Kateřinou Šimáčkovou. Právě tento soud přitom bude případ řešit. Toto jednání odsoudili někteří právníci. Podle názoru jednoho z nich prezident jedná v rozporu s ústavou. Předložený text mediální zprávy, pakliže je pravdivý, zbuzuje oprávněné obavy, že prezident České republiky Petr Pavel s lichtenčeňským princem Alojzem ohrožuje svrchovanost České republiky a jedná tedy v rozporu s ústavou. Právník také vysvětlil, že zřízením společné zprávy s jiným svrchovaným státem nad některým nemovitým majetkem na území České republiky, který je ve vlastnictví státu či soukromých a veřejných vlastníků, by jednoznačně. Došlo k omezení vlastnického práva těchto vlastníků, a to v otázce jakékoliv dispozice s tímto majetkem. Především by však český stát nemohl garantovat svou svrchovanost při ochraně tohoto majetku. Byl by vázán stanoviskem jiného svrchovaného státu a musel by ho respektovat. Kde je nějaké vzednutí odporu proti jednání prezidenta? Slyšíme názory jednotlivců, ale nějaké masivní vyjádření nespokojenosti s angažovaností v uvozovkách s angažovaností prezidenta Pavla nevidíme. Je to lidem jedno? Co se za těch deset let stalo? Organizace, které v roce 2013 byly aktivní a postavili se proti Karlu Schwarzenbergovi, byly postupně mediálně i jinak diskreditovány, nebo svoji činnost ukončily, nebo se vyměnilo jejich vedení. Ministrině obrany Černochová v květnu 2022 prohlásila, že Český svaz bojovníků za svobodu nedostane na provoz už ani korunu. Navíc svaz musel vyklidit kanceláře, které měl pronajaté od ministerstva obrany. Nefungují už ani oficiální stránky svazu. Stránky lze najít pouze v archivu. Útok na organizaci byl ale už mnohem dříve. Předseda svazu Jaroslav Vodička byl v roce 2016 během evropské migrační krize kritizován za své protiuprchlické výroky pronesené v projevu v rámci terezínské trizny. Ukončení spolupráce se svazem bojovníků zvažovalo ministerstvo obrany už za minulé vlády v roce 2019. U další organizace společnosti Ludvíka Svobody není vidět žádná aktivita od roku 2019. O činnosti ostatních organizací také není ani vidu, ani slechu. Pamětníci umírají, ke slovu se dostává nová generace vychovávaná v duchu tzv. liberalismu. Na formování názorů mladých lidí se hlavní měrou podílejí sdělovací prostředky hlavního proudu a různé neziskové organizace, jako například Post Bellum, Člověk v tísni a další. Organizace Post Postbellum zapojuje žáky a studenty do projektů, které prý přibližují moderní dějiny nejmladší generaci. Přitom jí manipuluje, vyzývá k sebemrskačství za vyhnání Němců z Československa po druhé světové válce, pomáhá dětem v uvozovkách správně chápat rok 1968 a přibližuje jim ukrajinskou historii a podobně. Organizace Post Postbellum se podílí na překrucování dějin – jako příklad takového překrucování je možné uvést události na samém sklonku druhé světové války v obci Zákřov, kde nacisté zavraždili místní obyvatele. V roce 2012 natočila česká televize reportáž o zabití 20 obyvatel Zákřova nacisty, ale po několika letech pak na svých webových stránkách doplnila k reportáži text organizace Postbellum, která dokumentuje příběhy pamětníků v projektu Paměť národa, v roce 2016 označila za vyníky tragédie v Zákřově německé fašisty a ruské kolaborantské vojáky z 574. kozáckého praporu. Pamětníci ze Zákřova sice mluví o tzv. vlasovcích, kozácká jednotka ale součástí ruské osvobozenecké armády nebyla – tvrdí postbelum. Pro jistotu Česká televize natočila v roce 2019 novou reportáž, kde už za vyníky označuje ruské kozáky. A na řadě je anonymní autor z Defense. V časech, kdy světu vládla katolická církev tak pevně, že mohla prodávat lidu odpustky za hříchy, asi nikoho nenapadlo, že by se doba otočila a odpustky vymizely. Bohužel pro církev došlo k rojení kacířů. Kacířům se postupně povedlo vysvětlit lidu, že odpustky není potřeba platit. Na mnoho let byl z odpustky pokoj. Až dnes se rodí církev jiná a odpustky znovu přináší. Tato církev je skrytá a vedená vůdcem bez hlavy a jména. Pro jedince s citem pro jazyk český se předem omlouvám, ale toto označení je nejvíce vhodné k povaze níže popsaných zvyklostí v uvozovkách církve. Pro účel tvorby článku pojmenuji tuto organizaci jako církev konzumní odpovědnosti. Církev konzumní odpovědnosti má za cíl zbuzovat ve všech lidech pocit viny za věci, které jsou přirozené a do současné doby nebyly penalizované ničím jiným než závistí méně úspěšných jedinců. Ano, jedná se o nakupování všeho. Od Hamburgu po elektroniku a vůbec veškeré zboží světa. Církev konzumní společnosti požaduje po každém nákupu od nakupujícího drobný dar to jest odpustek na dobročinné účely. Jak to celé funguje? Příklad odpustku pro fyzické osoby. Máte chuť na hamburger ve společnosti XYZ? Jste uvědomělý občan a neprskáte na pokladní, hamburger objednáte přes samoobslužný kiosek. V kiosku se chystáte zaplatit za kus vybraného mrtvého mletého masíčka v housce 149 korun. Následně můžete před zaplacením ještě ve vyskakujícím okénku pustit chlup a přispět na charitu například 20 korunami. Přeloženo do jazyka naší nové církve. Jsi bohapustý pustý měšťák, který konzumací masa přispívá k produkci CO2 a tím dusíš matku zemi. Přispěj proto na charitu a ulehči svému bídnému svědomí a uhlíkové stopě. Slibujeme, že za tvých 20 korun nadělíme dětem v Africe mapu Evropy, aby až jednou vystudují medicínu, trefili k tobě domů léčit tou obezitu. A to není všechno, ty konzumní neznám Bohu. Zafinancujeme z našich zisků pěstování biobanánů a tím snížíme to tvoje CO2. Tato církev tedy využívá pocitu viny za náš prvotní hřích touhy po nasycení. Proto před církví nelze ospravedlnit jednání, které vede ke konzumu. S takovou církví se v současné době nedá bojovat, protože je v korporátním světě zakořeněná a to se už vůbec nebavíme o sféře státní, kde ji holdují celá ministerstva. Noví kacíři zatím nepovstali a proto nezbývá než platit a šířit věrouku. Příklad odpustku pro právnické osoby. Z podstaty existence i čo produkuješ CO2. Jsi zlá korporace. Za produkci CO2 musíš činit pokání, proto při prodeji každého produktu nabídneš zákazníkovi, fyzické osobě, možnost dobrovolně přispět na bohulibé činnosti například na výuku zeměpisu nebo pěstování biobanánů. Myslíš si, drahá korporace, že budeš odporovat naší jediné správné víře. Jen počkej a uvidíš. Nebudeš s námi činit dobře, pak rozmázneme tvé produkty na všech sítích jako nespolehlivé. Masy našich věřících oblehnou korporátní výrobní závody tak dokonale, že neprojede ani dodávka. Je ti málo, že tvůj závod je fyzicky blokován? Raději už neděláš fyzické produkty? Neboj, i na takové korporace musíme zakleknout. Stačí jen vhodně udělat kampaň v médiích a následně vyválet vašeho manažera v jakémkoliv vymyšleném skandálu. Zapojíme spřátelené věřící novináře, aby skandál pěkně rozmázli. Stále si nespolupracující korporace. Nevadí, máme prostředky na elektronický boj. Naši hekři si posvítí na tvoje data a stejně tak i na data subdodavatelů, zaměstnanců a financující banky. Zkus si nážalovat. Nedobůžeš se ničeho. Marní čas a peníze na soudech a látej díry v softwaru. Vše to vede k tomu, že padají akcie. Jaké pak prémie pro manažery, když burza padá? Navíc pamatuj, že tvoje moudrá konkurence už pro nás agituje až do vlastního zhroucení. Příplatky odpustku pro státní instituce za to od nejnižšího pěšáka po nejvyšší politiky. Jsi úředník nebo politik a chceš mít klid a práci, případně spokojené voliče? Dej se na naši víru a podporuj nás nově uvalenou daní či nařízením, jak mají lidé žít v souladu s matkou zemí. Začneme u nejnižších úředníků. Co se ti za to dostane ty příživníků na slávě tvého šéfa? Za prvé hřejivý pocit u srdíčka, že pomáháš dobré věci a jsi proto dobrý, i když v práci kradeš papír a zvyšuješ spotřebu inkoustu v tiskárně, protože tiskneš fotky kočiček z internetu. Navíc konání v souladu s naší vírou dělá šťastného tvého šéfa. Máš sexy mozek, si politik na úrovni a chceš oslovit voliče? Máme pro tebe mnoho předehřátých voličů, které můžeš oslovit s novou vizí, jak produkovat biobanány na dotace. A protože to už lidi znají od korporací z reklamy, určitě tě budou volit. Navíc i naše hodné korporace podporují uvědomělé politiky finančním darem 15 milionů 76 274 korun na kampaně. Jo a když už jsme zmiňovali novináře, máme spoustu věřících novinářů, kteří z přesvědčení budou propagovat politika, co prosazuje biobanány. Je ti to málo? Věř, že tě podpoříme, i když se biodotovaným banánům dařit nebude. Přeci k tobě propašujeme mírnou provizi z prodeje, či alespoň další trafiku ve státní nebo korporátní správě. Navíc, když jsi s námi, můžeš si vždy udělat kšeft pro sebe v mezích víry. Za mírný odpustek odpouštíme všechny hříchy. Například za ke kolítku chceme jen drobné granty pro naše věřící. A nemusíš se bát, že grant dáš z vlastního. Z erární kasy se reklama v novinách na konzumaci biobanánů platí sama. Kde na to církev bere novináře? Jednoduché. Novinář z podstaty potřebuje téma. Co takové pěstování biobanánů a vzdělávání se v zeměpisu? Taková témata jsou přeci žádána čtenářskou veřejností. Dotace a granty jsou na takové články vypsány. Jak verbujeme hackery? Recyklujeme z vyhořelých IT pracovníků, kteří chtějí spasit svět, protože vyhořeli v korporátu. Naším hackerům dává církev možnost pomstit se korporátu, protože nejlépe se mstí ve jménu našeho dobra. A kruh se uzavřel. Veškeré příklady byly smyšleny pro účel článku. Pro všechny, kteří dočetli nebo doposlouchali až sem, článek je fikce. Spěte sladce. Poznámka. Kacíř je heretik, to je člověk popírající církevní učení. A dál tu máme českou věc. Když cizí vlajka vysí výš než česká. Kdo v Čechách vládne? Státní vlajka vždy byla symbolem suverenity určitého státu a její umístění a pravidla pro používání ukazovaly a ukazují, jak velká ta státní suverenita je. Po vstupu do EU v roce 2004 začala na řadě státních budov vlád vlajka EU. A na stejné úrovni jako vlajka státní česká. Symbolizovalo se tím, že část suverenity byla odevzdána nadnárodnímu řízení v Bruselu a mnoha lidem to nepřipadalo nikdy divné, přitom se rozčilovali, že jim z EU chodí více než 50 všech zákonů, které český parlament pouze aklamačně schvaluje. Poslední dva roky přinesly novou éru. Na řadě vládních budov, radnicích a státních institucí zavlála vlajka Ukrajiny. Byl to sám o sobě pozoruhodný akt. Ukrajina nemá totiž suverenitu žádnou a nikdy po roce 92 neměla. Vždy byla podřízena zahraničnímu řízení. Jedná se tedy o akt zesměšňování státnosti české. Vzkaz pánů Čechům je. Máte stejnou suverenitu jako Ukrajina, tedy žádnou. Od minulé soboty ale nastala bezprecedentní situace. Některé státní instituce začaly vyvěšovat vlajku Izraele a ta dokonce je umístěna výše než vlajka Česká. To je symbolický odkaz na to, že Česká republika je Izraeli podřízená a musí ho poslouchat. Nenechte se mílit, že to jsou jen kulturní instituce jako státní opera v Praze. Pro všechny státní budovy platí jasná pravidla o vyvěšování vlajek a ta se musí dodržovat. Státní opera, její vedení, by si to tedy nikdy netrouflo udělat, pokud by nemělo nařízení nebo posvěcení od zřizovatele Ministerstva kultury potažmo české vlády. Podle všeho se jedná o testovací balónek a pokud se česká veřejnost nezačne bouřit, tak se tahle praxe stane oficiální a brzy bude izraelská vlajka vlád na Hradě a ve Strakově akademii a symbolizovat, kdo skutečně Čechům vládne. Naposledy to takhle bylo za protektorátu Čechy a Morava. Tam sice vysely pouze vlajky nacistického Německa, ale význam byl podobný. K článku je připojená fotografie státní opery kde vpravo od české vlajky je umístěna ukrajinská a nad ní izraelská. A dále fotka ministrině války Jany Černochové, na níž je zabalená do vlajky izraelské. Dál tu jsou krajské listy a Štěpán cháp. V Izraeli to zase vypadá na pěkného Ježíška s hromadou čerstvých hrobů. Teroristické hnutí Hamas našetřilo na zbraně a na velkou invazi do Izraele a pustil se do toho s vervou až nebývalou. Dva dny masakrů, sekání hlav, unášení civilistů a jejich týrání, zabíjení, znásilňování. Obzvláště zle se mi udělalo při videu, na kterém banda tamních samců vezla na korbě očividně zbytou, znásilněnou, neli už mrtvou dívku. Okolo běhali další tamní samci a se slovy Aláhu Akbar, vykřičenými do nebes, slintali autu do cesty. Co na to naše věrchuška? A co na to realita? Mezi největší poskytovatele humanitárních peněz z Palestíně patří Evropská unie. Unie se po počáteční masakru, kdy zahynulo přes 12 lidí, rozhodla přehodnotit svou finanční podporu. Zastavit ji? Ten cynismus vraždění civilistů, dětí, žen byl ohromující, takovému cynismu podá pomocnou ruku jen další cynik. Zastaví se pomoc Palestině? Ale kdeže? Jen je EU a bude více komunikovat s palestinskými úřady. No ještě že tak. Takže na dětské pleny budeme do Palestiny posílat dál, dál to budeme víc komunikovat, fotit víc obětí izraelského útoku, abychom byli předělaní na podporu Hamásu a odpůrce Izraele. Je jedno, že teroristické hnutí Hamás je fakticky jediný vládní činitel v Palestině a tedy kontrolu na místě budeme provádět právě přes síto Hamásu, který vykáže nákup plínek a nakoupí na černém trhu zbraně, podobně jako naše vláda, která deklaruje, že pomůže ekonomice a místo toho nakoupí zbraně, takový malý fialův hamás ve Strakovce. Kde je jistota, že to tak nebude? Kdo nám to zaručí? Hamás? Pro který je udržování oblasti v napětí tématem číslo jedna od rána až do klekání? Post, v němž předsedkyně Evropské komise slibuje strojnásobení podpory Palestíny, publikovala jej v arabštině. V součástí Evropské unie není žádná arabská země. Vzpomeňme, když Rusko napadlo Ukrajinu, přišly na Rusko z EU masivní sankce, když napadl Hamás Izrael, EU pro Hamás třikrát zvýšila podporu. Ten rozpor je fascinující. A stáváme se tím teroristickým uskupením evropských států? Kapitolou pro sebe je pak úloha finanční podpory Palestiny ze strany nejen EU, ale masivně i USA. Ta podpora probíhá už řadu let, přesto nevidíme ani ždibec zlepšení. Belbě obyčejným lidem bylo před podporou stejně jako s ní. Žádné viditelné zlepšení když tedy pomineme zlepšení zbrojního arzenálu Hamásu. Je dobré si uvědomit, že strojnásobujeme podporu lidem, kteří naší kulturou i existencí se trvale pohrdají a nenávidí. Už nemůžete dělat ústupky lidem, kteří svými činy ukázali, že mír nebude. Musí přijít trest, zaznělo od ikony americké diplomacie Henryho Kissingera. Nevyjadřuje to všechno? Hamás nechce mír, nechce jednat. Jeho představa o jednání a diplomaci je přesně taková, jakou předvedli při znásilnění a zabití oné dívky, nad kterou pak tamní neukojení samci křičeli do světa Aláhu Akbar. Obrázek jako ze špatného snu pak přinesly pochody na podporu Hamásu, které proběhly napříč západními zeměmi. Kissinger je okomentoval s kajním znepokojením. Byla velká chyba vpustit dovnitř tolik lidí z celá odlišné kultury, náboženství a konceptů života. Protože uvnitř každé země, jež tak činí, se tak tvoří nátlaková skupina. Citoval i dneský Sinja ve stínu podpisu českého ministra pro migraci Víta Rakušana pod paktem o migraci. Pak slibuje řízení přísun lidí ze zcela odlišné kultury, náboženství a konceptů života, kteří budou v ulicích oslavovat brutální útok Hamásu nebo jakékoliv jiné teroristické organizace. V mezidobí se pak budou zabývat lelkováním v ulicích a vybíjením si své frustrace z vlastní odlišné kultury, náboženství a konceptů života. Když vidíte tisíce lidí, kteří oslavují znásilňování a vraždění páchané zakázanou teroristickou organizací, když vidíte, jak policie ve velkých evropských městech jen stojí a přihlíží, víte, že je to špatně. Jestli budou současné trendy pokračovat, je v Evropě neodvratná občanská válka. Podojil na své sociální síti X apokalyptické zvíře Elon Musk v reakci na desetitisícové pochody hněvu, v uvozovkách pochody hněvu, které vyhlásil Hamás a oslovil tak muslimy napříč západními zeměmi. Mrtvé děti, zabité s nebývalou brutalitou. Jdeme slavit do ulic měst nepřítele. Logicky. A z Evropské unie, tedy i od nás, zní, když nám dá Hamás na lejstra o dvě nebo tři razítka víc, budeme dál nezdolně podporovat palestinský terorismus. A podporu ještě stojnásobíme, že by nějaká diplomacie, donucovací prostředky, sankce, ne, budeme přihlížet, jak se z Izraelců stávají v obraně masový vrazy a pozorovat, jak ulice západních měst zaplavují další a další lidé, kteří diplomaci a mír neberou jako téma kteří takové naše blouznění o mírovém řešení berou jako naši slabost, se kterou si lze zahrávat. Kdyby Palestina investovala všechny peníze od EU, USA, Světové banky a Velké Británie, Kataru, Saudské Arábie a mnohých dalších do rozvoje, sedíme teď vykuleně a špehírkou pozorujeme jejich blahobyt. Místo toho vidíme jen zmar a nenávist, rámované středověkým pohledem na svět. Tomu se říká dobře investované peníze. Na druhou stranu Izraelem deklarovaný a také prováděný masivní útok vůči Gaze povede k jedinému rozpadu jakého z příměří na Blízkém východě. Vždyť reakce Izraele už má svou reakci. Saudská Arábie to zabalila v jednání o normalizaci vztahu s židovským státem, která by vedla k dalšímu uklidnění Blízkého východu a zmenšení vlivu jak Hamásu, tak i Iránu. A tak Blízký východ zase plane a nepřestane. Naopak ta nenávist se bude šířit. Čím větší zásah proti Hamásu Izrael ukáže, tím větší vliv Hamás bude mít. Írán, i Katar nebo Saudská Arábie se do konfliktu s nadšením zapojí. Ze začátku jen přílivem lidí a zbraní do konfliktu, což se může stát jedním z mnoha kamínků, které mohou vést k celosvětovému konfliktu. Ono to zkrátka může bouchnout i pod naším zadkem. Přelít se to přes hranice, z oslavné pochody ve velkých západních zemích. To není jen chvíle levicových intelektuálů, to je akce přímých podporovatelů, kteří se nebudou rozpakovat vzít zbraň a udělat nám ze života peklo. Na závěr si dáme komentář Jindřicha Kulhavého. Kdy to lidem dojde? K moci se pěti koalice dostala manipulací s volebním zákonem podpořenou tehdejším předsedou ústavního soudu Rycheckým. Své voliče přesvědčovala především ODS pomocí lží a neustávajících útoků na Ano a jejího předsedu Babiše, k nímž se přidali samozřejmě kolegové z ostatních koaličních stran, respektive dlouho před volbami kritizovali vše, co Babiš udělal. Můžeme samozřejmě polemizovat o tom, měli-li pravdu či nikoliv, jisté však je, že po vstupu do vlády nedělají nic lépe, než dělali předešlé vlády. Hodnocení nejhorší vlády od počátku existence samostatného státu s výjimkou protektorátu si tak zaslouží. Přestože současná vládní koalice má v různých výzkumech veřejného mínění stále dohromady kolem 30% potenciálních hlasů, což je až podezřelé, protože sečteme-li všechny cempery, přibáně, hřebenáře, členy stran účastnících se na devastaci země, pracovníky médií a zmanipulované vysokoškoláky, pořád by to nemělo dát dohromady tolik lidí. Takže buď jsou průzkumy cinknuté, nebo jsme nepoučitelní. Co však se ještě musí stát, abychom se nejen sešli na skutečně plném Václaváku a náměstích dalších velkých měst, ale zároveň se vydali vymést politický chlív přímo tam, kde se kydá největší hnůj. To není výzva k násilí, Nicméně bez důrazného projevu nespokojenosti se prostě nic nezmění. Arogance čelních představitelů pěti koalice je nesmírná a hraničí s ignorancí potřeb občanů státu v jeho čele stojí. Češi proslulí svou mírností a schopností ohýbat záda až k zemi vydrží mnohé, ale vše má své hranice. Konzolidační balíček připravený vládou a schválený většinou poslanců danou jejich poměrem vůči opozici je vrcholem toho, co vláda předvádí. Jde o jasný důkaz o předvolebních lžích, přetavených v otočku o 180 stupňů. Po rekordní inflaci, neúnosném zdražení energií a potravin, paliv a pohoných hmot, nájmů a drsném snížení objemu valorizace důchodů, to vše při růstu platů politiků, přichází navýšení už tak vysokých daní. Křiváctví fialy, naprostá neschopnost Stanjury a válka a k tomu drzost Pekarové Adamové a zákeřnost Pirátů způsobuje, že už získávají status nepřekonatelné bezcharakternosti nic na tom nemění ani skutečně propracovaný systém sebechvály a podpory liberálních médií. Po prokazatelném okrádání českých spotřebitelů ve všech směrech, včetně elektřiny u nás velmi levně vyráběné, se dozvídáme, že nás v budoucnosti mimo splácení naprosto nesmyslných stíhaček F35 čeká nedostatek léků, které budou při napříděl. Gustav Husák se musí v hrobě mlátit smíchy. Aby toho nebylo dost, liberálové v OSN vyzývají lidstvo, aby se z ekonomicko-zelených důvodů vrátili do chýší stavěných z přírodních materiálů do sud využívaných v zaostalých zemí Afriky a jihovýchodní Asie. K tomu samozřejmě přispívá Evropská komise, posunující svými rozhodnutími Evropskou unii systematicky úrovní blíže právě k Africe. Připomeňme si Green Deal a soubor opatření, která mají vést k naprostému výmyslu nazvanému uhlíková neutralita. A protože my máme neschopnou vládu stojících před ansámblem Lejnové v předklonu a navíc je ta vláda papeštější než papež sám, jsou dopady u nás daleko drsnější než jinde. To vše při mnohem nižších příjmech, než mají v zemích od nás na západ. Takže všechny tabulky, které prezentují Českou republiku v horší polovině, můžeme posuzovat zároveň v poměru s příjmy a bohužel si přiznat, že hůře než my. Na tom v Evropě už asi nikdo není. Ironické poděkování voličům pěti koalice za současný stav je tak jistě na místě. Nechali se opít rohlíkem, což je prostě realita. Nepochopitelné však je, že jich i přes výše uvedené je stále dost na to, aby se někteří lumpové na svých postech udrželi. Upřímně, Zdechovský, Niedermayer, Pospíšil, Piráti i kolaboranti z ANO, včetně Jourové či Charanzové a pár dalších nám škodí na úrovni Evropského parlamentu a dostanou-li se tam i při dalších eurovolbách, bude to ukázka hlouposti národa. Pokud jde o příští parlamentní, byla by ostuda, nebudou-li předčasné. Ty prezidentské však ukázaly, že idiocie je v českém národě zakořeněná. V podstatě si tedy musíme přiznat, že si za svůj současný trestní stav můžeme sami. A jediní, kdo na tom profitují, jsou politici a jimi preferované pijavice přisáté na státním rozpočtu. A že jich je, o tom vůbec nepochybujme. A to je z dnešní nadstavby monitoru vše, a proto se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.